Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a příjemný podvečer přeju i Jirkovi Froňkovi, který se mnou dnes bude vysílat. Jirko, ahoj, zdravím tě ve vysílání. Ahoj, hezký večer všem posluchačům. Tak Jirko, dnešní téma, tak jak jsem avizoval, tak je Green Deal. Samozřejmě vše, co se kolem něj točí a komu ten Green Deal vlastně slouží, respektive komu slouží to ožebračování nejenom občanů České republiky, ale vůbec evropských občanů. A než se k tomu dostanu, tak já bych tě poprosil o takový komentář, o takový shrnutí teď těch posledních politických událostí týkající se České republiky, protože já jsem sledoval například vyjádření a debaty premiéra Fialy, který strašně se bránil tomu, nebo argumentaci, že nám tady on přeci a jeho vláda vůbec daně nezvýšili, že oni naopak je snižují, což je samozřejmě logický nesmysl. Tak jestli by si k tomu něco mohl trošku říct, tak to by bylo fajn, protože tohle to už nemá jako v obdoby. To jako nemá ono, když někdo snižuje daně z 10 na 15%, tak logicky samozřejmě o snížení se nejedná, jo. To je jakoby jenom tak na okraj. Jo? Bavíme se o tom, že ty daně na některé ty základní věci, jako jsou třeba potraviny, tak by vůbec v podstatě jakoby neměly bejt. Protože u těchto základních věcí, jako je prostě energetika, potraviny a tak dále, tak to se týká všech obyvatel, včetně i těch, řekněme, chudších, jo, který tato vláda v uvozovkách jako prej chce chránit. Jo. Samozřejmě, že opak je pravdou, protože právě, že to daňové zatížení dopadne nejvíc na ty nejchudší sorty lidí, nehledě na to, že vlastně se rozhodli, že zdvojnásobí daň z nemovitosti, což v našich podmínkách je poměrně dost peněz. Jo. Ono, jestli někdo platí 5 000 za rok a najednou bude platit 10 000 za rok, tak je taky skok. Jo? Já neříkám, že to jsou nějaký obrovský peníze v dnešní době, ale je to prostě nějaký náklad a když si to pak rozpočítáš, že musíš platit, ať se to dobře počítá, 12 000 za nemovitosti za rok, tak je to 1000 měsíčně. Jo? A to už je znát. Jo? V podstatě jakoby na většině rozpočtů, myslím tím domácích, jo, v našich podmínkách. Takže to je jakoby další takový hřebíček do nějaký pomyslný fialovo rakvy. Jo, a nejhorší je, že oni se vlastně ani už nestydí lhát. Jo. Oni prostě jsou schopní říct, že zítra prostě slunce nevyjde, když všichni víme, že prostě vyjde. Jo, a začnou to zahalovat do nějakých svých, jak bych to řekl, hezkých frází, jakože musíme všichni se jakoby podílet, že společně to zvládneme, jo, a takový ty jakoby pozbuzovací keci, který v podstatě jsou úplně mimo realitu, jo, ale fakticky, když člověk je slyší někde hovořit, tak oni jako nepředkládají žádný výsledky, žádný vize, žádný tabulky, žádný čísla, jo, dokonce ani dokonce si je nedokážou ani vymyslet. Oni prostě opravdu se zaštiťují jenom těma frázema a asi očekávají to, že lidi v podstatě jakoby tomu nerozumí, jo, a nechají si nakecat takovýhle jakoby nesmysly, jo. A největší vlastně vrchol je toho, že teď Péťa Fiala představoval nebo jde do sněmovny návrh na takový jakoby zlikvidování ČEZu, řekněme. Má to honosný název, jo, Lex ČEZ. Jo. A v podstatě je to na to, že tato novela by měla nějakým způsobem státu dopomoc ke zbylýmu podílu v ČEZu.
Jo, všichni bychom si řekli, že to je jakoby v pořádku, že by to jako eventuálně bylo fajn, kdyby 100% ČEZu vlastnil stát. Jo. Což z podstaty věci a v rámci Evropské unie nejde, o tom už jsme se jednou tady bavili, protože nesmí v rámci členských zemí být monopol na energetické podniky, ale budiš. I kdyby teda se to nějakým způsobem podařilo, Evropská unie si toho zrovna nevšimla, tak asi jako by to možná prošlo. Jo? Ale co neprojde, tak je chaos na trhu, který tímhle způsobili. Jo? Oni tím, že se snaží změnit zákon a takzvaně squeeze out, to znamená vytlačit minoritní akcionáře, jo? Z 10%, tak to chtějí udělat vlastně na 30%, tak aby oni dokázali pomocí tohle squeeze outu, který je v právu, sadit ČEZ, jo, vykoupit ty zbylý akcionáře a nějakým způsobem v uvozovkách ho zestátnit. Jo. Ale tady opravdu narážíme na spoustu problémů, který v podstatě podle mě si Fiala ani neuvědomuje, jo, s tou jeho vládou. A opravdu, pokud tohle to chtějí dokončit, tak to teda jim přeju hodně štěstí, protože k tomu podle mě asi na 99% nedojde. Jo, protože první žaloba a končí. Jo, stejně tak jako u ústavního soudu, stejně tak v rámci Evropské unie a tak dále. Jo. Myslím si, že to je docela dost nereálná představa. A vzhledem tomu, že tuhle tu představu ani nenaplní, tak jediný, co tím docílili, že udělali chaos na trhu s akciemi ČEZu a všichni prostě se hromadně začali zbavovat akcí, které mají nějakou hodnotu, já nevím, teď asi 2000 korun za kus a prodávají to, protože Raiffeisen Bank, což samozřejmě i ta jeho hlavní ekonomka je mimochodem teda rádkyně Petra Fialy, tak predikovali, že akcie ČEZu se budou prodávat, já nevím, za 600 korun, za 900 korun, jo, za 1300, nějaký takovýhle house numera, prostě začali frkat do éteru a lidi, kteří vlastní ty akcie, tak začali panikařit, jo, s tím, že samozřejmě nechtějí prodělat, takže se zbavují těch akcí, dokud můžou, což v podstatě z ČEZu teď dělá nezajímavý subjekt, tudíž ta cena těch akcí prostě padá. Jo. A nevím teda, jestli je to jako úmysl poškodit ČEZ a pak ho teda draze vykoupit, když ho mohli rovnou vykoupit bez toho, aniž by ho poškodili, protože ve finále oni pak přeplatí jako strašně moc. Jo, Tak. oni ne, my takhle. Jo. Jirko, poslední krátký dotaz, než se dostanu ke svýmu příspěvku. V čím zájmu si myslíš, že je tohleto konaný? To je čistě v zájmu nadnárodních jakoby korporací, jo, které jsou na tenhle ten druh biznisu v podstatě navázaný. Ano. Jo. Jsou to různé i investiční fondy, které prostě mají nějakým způsobem zainvestováno. Ti, kteří ví, jak to v budoucnu dopadne, tak teď se podle toho přizpůsobí. To znamená, že buď to ty akcie opravdu jako vypustí, prodaje, zbaví se toho a nějakým způsobem si řeknou, jo, dobrý, vydělali jsme, jdeme od toho. Jo. Ale pakliže je něco, o čem my třeba nevíme, ale ty hlavní ekonomové kolem Péti Fialy to ví, tak ty samozřejmě ty svoje cenné rady předají zase jiným, který čekají právě na takovýhle pád těch akcí, tak aby je mohli skoupit a převzít obrovskou část jakoby toho ČEZu, která bude k dispozici. Jo, myslím tím třeba, nevím, kdyby se objevil na scéně takový neznámý fond, menší BlackRock, jo, nebo něco takového a mohl by skoupit všechny tyhle ty akcie a horko těžko si myslím, že by se ČEZ BlackRocku jako takovýho zbavoval, že jo. Jo,
Tak, přesně si uhodil hřebíček na hlavičku. My se k tomu hned dostaneme, vážení a milí posluchači. 608 065 958 je číslo do studia. Posílejte v první části pořadu vaše SMSky, v druhé části pořadu, tak jak jste zvyklí, tak budeme samozřejmě moc rádi i za vaše telefonáty. Pojďme teď k těm důkazům, k té problematice. Jirko, ty jsi minulý týden asi moc nesledoval naše vysílání. Nevadí, my si teď řekneme vlastně celé té pozadí toho podvodu klimatického s tím, že je, z něj je, nebo z toho příspěvku bude naprosto jasné, proč je teď potřeba v podstatě v uvozovkách zlikvidovat ČEZ, nebo komu má být předán. V podstatě mně to přijde jako takový běžný tunel a jako viníka, nebo ne jako viníka, jako strůjce, tak hledejme Německo jako viníka samozřejmě naše vládní politiky, kteří jsou pod naprostým, ale naprostým německým vlivem. Případ Greichen. My jsme se o tom bavili celý minulý týden. Friedrich Merz a BlackRock. Friedrich Merz je předseda CDU-CSU německé. Globální finanční průmysl jako hybná síla politiky v oblasti klimatu. Patrick Greichen musel odstoupit kvůli aféře, o které jsme se minulý týden tedy bavili. Byl to státní sekretář na ministerstvu hospodářství a to v oddělení tedy pro klima. Veřejná kritika v případě této aféry však zatím pouze drhne. Za Greichenem stojí mocná globální síť spekulantů a hybatelů klimatické politiky. V jejímž centru stojí finanční gigant BlackRock. Samozřejmě, jak jsme si říkali, tak tuto kauzu rozvířila německá poslankyně za AfD Beatrix von Storch. A pojďme si teď říct, jak to všechno vlastně začalo. V roce 2018 proběhlo několik událostí. Téma migrace vystřídala téma klimatu. Hnutí Gréty Thunbergové za stávku za klima se stalo globálním mediálním fenoménem. Zelení, kteří ve spolkových volbách v Německu v roce 2017 vstoupili do spolkového sněmu jako nejslabší strana po AfD, FDP a Levici s 8,9%, se nechávají unést klimatickou vlnou a v říjnu poprvé dosahují 20% v rámci trendu INSA. INSA ty dělají německý umfráge, česky je to průzkumy. V říjnu 2018 oznamuje Friedrich Merz svou kandidaturu na předsedu CDU. Krátce poté označuje AfD za otevřeně nacionálně socialistickou, čímž rozbíjí všechny sny o černomodré koalici v éře po Merklové. O zelených v té době Merz tvrdí, že jsou velmi buržoazní, velmi otevření, velmi liberální a určitě také schopni partnerství. Tato slova od zdánlivého konzervativce tehdy mnohé velmi podráždila. Souvisí to však i s klimatickou politikou. AfD je jedinou stranou v Německu, která se otevřeně staví proti zelené transformaci. Tím si vytvořila nepřítele mocnějšího než Antifa nebo Úřad na ochranu ústavy. Totiž jako svého nejmocnějšího nepřítele si proti sobě postavila globální finanční průmysl. Jirko, než budu pokračovat, tak my tady máme krásnou paralelu s českými volbami nebo volbami v České republice. Podobně na tom byli i Piráti, kteří v podstatě získali 0-0 nic, přesto se dostali do vlády a samozřejmě tam velmi škodí. Pokračuju dál. Peníze ovládají svět a lidi, to prohlásil švédský finanční podnikatel Ingmar Rendshög. Měl by to vědět, protože byl nejen poradcem pro komunikaci finančních gigantů BlackRock a JP Morgan, ale také takzvaným objevitelem právě Gréty Thunbergové. Jaká to náhoda?
Náhle se objevuje klimatická ikona Greta Thunbergová, a to poradcem společnosti BlackRock. Rencok Gretě hodně pomohl a využil své sítě kontaktů, dokonce i první vystoupení Gréty v srpnu 2018, kdy seděla s kartonovou cedulí před švédským parlamentem, šíří on a jeho mediální tým PR způsobem s fotografiemi, videí a komentáři v angličtině. To, co vypadá jako spontánní hnutí školáků, je ve skutečnosti PR kampaň naplánovaná komunikačním konzultantem společnosti BlackRock na generálním štábu s cílem vybudovat z autistické dívky ikonu a reklamní médium. Cituji, nastal čas personalizovat klimatickou krizi, jak vysvětlil dál Renshok. No a Greta také pozovala se vzkazem Nemáme čas, což je název Renshogovy akciové společnosti. Jeho filozofie mezi ochranou klimatu a vyděláváním peněz není žádný střet zájmů. Úspěch klimatického hnutí a jeho politické odnože, tedy zelených, úzce souvisí s tím, že je podporuje mnohamiliardová síť platform, nadací, think tanků a lobbystických organizací financovaných miliardáři a přímo či nepřímo globálním finančním průmyslem. Milníkem v tomto vývoji bylo založení partnerství pro financování opatření v oblasti klimatu v roce 2018. Jedná se o partnerství mezi správcem aktiv BlackRock a vládami Německa, Francie a Japonska s významnými americkými nadacemi, jako je například Julitova nadace. Společnost BlackRock má podíly v 17 tisících společnostech a disponuje kapitálem výši 10 bilionů eur, což odpovídá desetině světového hrubého domácího produktu. Spolu s dalšími dvěma významnými správci fondů Vanguard a State Street kontroluje tato velká trojka 88% předních amerických společností. Předseda dozorčí rady společnosti BlackRock Germany v té době nikdo jiný než právě Friedrich Merz. Trefa do černého s klimatickou politikou, v sázce začaly být biliony dolarů. Julitova nadace je hlavním dárcem nejmocnějšího zeleného na světě. Hala Harveyho, o tom jsme se minulý týden taktéž bavili. Tento celosvětově aktivní lobbysta založil kromě řady dalších nadací, jako jsou Climate Works Foundation, European Climate Foundation, Climate Imperative Foundation a Climate Neutrality Foundation, také Agora Energiewende, její dlouholetý ředitel, odstoupivší státní tajemník Patrick Greichen. Důvodem podpory klimatické politiky ze strany globálního finančního průmyslu jsou obrovské ziskové vyhlídky. Investiční institut BlackRock odhaduje investice potřebné k dosažení klimatických cílů na 50 až 100 bilionů eur, a to na celém světě. To odpovídá objemu celé světové ekonomiky. Cílem tohoto zeleného přechodu, který investiční institut BlackRock označil za historicky jedinečnou investiční příležitost, je největší přerozdělení bohatství v dějinách lidstva. Neomylně společnost BlackRock na podzim 2000 oznámila, že v příštím desetiletí zvýší objem svých fondů zaměřených na udržitelné investice z 25 miliard na 400 miliard dolarů. Současně společnost BlackRock expandovala do oblasti klimatické politiky lukrativními poradenskými smlouvami. Poté, co společnost BlackRock již radila Evropské centrální bance, jaké cenné papíry by měla nakupovat, podepsala Evropská komise Evropské unie v roce 2020 se společností BlackRock poradenskou smlouvu o implementaci Green New Deal v bankovním sektoru. Měnová a klimatická politika se nyní spojily v rukou společnosti BlackRock. Tak, Jirko, než budu pokračovat, protože tohle to je teprve takovej úvod, překvapuje tě
ta šílená korupce Evropské komise a vůbec celého toho byrokratického uspořádání v Evropské unii s tím, že v podstatě tímto způsobem se rozhodli převést veškeré naše finance a majetky právě do tohoto fondu, tedy zejména plus do těch dalších, jako je Vanguard a podobně? Jako nepřekvapuje, protože tady se bavíme o obrovském množství prostě peněz, který je prostě lákavý. Jo? Ty lidi, kteří tam jsou, tak v podstatě jakoby tam nejdou z nějakých čistě politických nebo ideologických jo, jako vlastností, nebo já nevím, jo, nějakých tužeb něco prosadit, jo, ale jdou především vydělat. Jo. Takže to, že někdo zahraje na nějakou finanční strunu, mě nějak nepřekvapuje, a to, že oni jako rádi jako si nechají tohleto zahrát, tak to mě už taky vůbec nepřekvapuje. Jo. Vem si jakoby jeden strašně důležitý fakt, proč tohle se děje. Jo. Třeba jakože 5 největších korporací dohromady vydělalo víc, než vydělají 2 miliardy lidí. Jo, to znamená víc než čtvrtina světové populace, a to se bavíme jenom o 5 největších korporacích. Jo. Vem si, že třeba před 30 lety tak 10 korporací světově bylo na globálním trhu s osivy. Jo. Dnes to jsou jenom 2. Jo, prostě tady opravdu se děje to, že nám tady roste jakási korporátní aristokracie, jo, prostě jako vrchnost, přes kterou prostě nejde nic, jo, a jo, nikdo nic neprosadí, nikdo nic nevyhraje, nikdo nic neovlivní, jo, to jsou prostě úzko skupinový organizace nebo korporace, který udržují takový hromady majetku, že o tom to se nedá ani jako představit, jo. Co všechno je v tom BlackRocku. A to, že útočí právě na Green Deal, tak je vcelku jako pochopitelný, protože se to rozmohlo. Tenhle ten pseudo-politicko-ideologický nešvar, který vůbec se netýká životního prostředí. A není tajemstvím, že v těch korporacích, tak mezi nimi jsou i různý Shell, British Petrols a tak dále. Jo. Člověk by řekl, že jdou proti sobě, když podporujou ten Green Deal. Jo. Ale opak je pravdou. Právě, že oni díky tomu, že můžou to zevnitř nějakým způsobem ovlivňovat a můžou se tvářit, jak jsou zelený, tak právě oni jakoby zachovají tu existenci těch svých firm jenom díky tomu. Proto veškerý majetek vkládají právě do těch investičních fondů, který se pak prostřednictvím svých peněz, moci a koupených politiků, tak do tohodle ideologického zeleného boje prostě jdou. No. Opravně, jestli se mýlím, ale takové společnosti jako Shell, British Petroleum a další, tak to jsou samozřejmě společnosti, které obchodují a věnují se oblasti fosilních paliv, která jsou tedy podle ideologů klimatických samozřejmě škodlivá. Nicméně i tyto společnosti samozřejmě mají zájem na tom přejít na ty takzvané zelené energie. A ať už je to vodík, nebo soláry, nebo větrníky a podobně. Já si pořád kladu jednu otázku, proč tihleti velký giganti, kteří měli zajištěný zisk prostě na desítky, možná stovky let dopředu, co je přesvědčilo o tom, že prostě otočí a půjdou touto nesmyslnou pseudozelenou politikou? No, oni vidí hlavně to, že velká část společnosti už se jakoby kloní k té cestě toho Green Dealu. Jo, a oni v podstatě jsou teď momentálně v pozici jakýchsi dinosaurů, který se snaží zachránit. Jo, a jako správní dinosauři
tak hledají novou technologii. Hledají prostě něco, co by eventuálně mohlo udržet jejich biznis, zároveň se tvářit jakoby zeleně, jo, a v podstatě jakoby přežít, jo, na tom trhu. To je pro mě strašně důležitý, protože teď si představ, že Shell by zůstala jakoby dál ta ošklivá ropou, jo, prostě pomatlaná společnost a místo toho by bylo nějaký, já nevím, e-Shell, nová společnost, která by měla novou technologii. A i když by tu ropu používala, přesto by třeba ještě z ní, já nevím, vytvořila krom teda nafty, benzínu, tak by vytvořila třeba ještě jakoby vodík. Jo, tak okamžitě by tím získala jakoby tu zelenou nálepku a mohla by úplně nesměle konkurovat. Jo. Naopak převzít biznis, jo, zlikvidovat Shell, takže oni pro ně je to jediná možnost jakoby přežití. Jo. Spojit se s tím hlavním proudem tady tý jakoby ekologický, já nevím, já nechci moc říkat jako slovo ekologický, protože se ekologií to opravdu nesouvisí, jo, ale s touhletou politickou cestou. Jinak jenom taková zajímavost mimo to téma tedy těch velkých korporací, ke kterým se hned vrátíme. Víš co, a milí posluchači, víte, co už dělají ti klimatičtí aktivisté, ti přilepovači v Německu? Tak oni už se vám tam nelepí jenom na vozovku, ale oni už se vám lepí i na soukromá osobní vozidla, když je zastaví, tak oni se k ním přilepí. Je to něco neuvěřitelného a dochází samozřejmě teď k čím dál větším konfrontacím mezi řidiči a majiteli vozidel a těmito pseudoaktivisty, což není nic jiného, to jsou prostě teroristi ekologičtí. To nemá s aktivismem už nic společného. A tyhle teroristi tak samozřejmě dostávají co proto od těch řidičů, protože ti už toho mají za tu dobu, co s tím začali, tak plný zuby, že je tam skutečně jako fyzicky pacifikují přímo na těch silnicích a moc se s nima teda nemazlí, i když policie, která je v podstatě téměř bez zuba v tom Německu v těchto případech, tak vyzývá, že se to nesmí, že je to protiprávní a podobně, ale začíná se to zvrhávat tak, že lidé berou tu spravedlnost skutečně do vlastních rukou. Takže i takto, nebo takovýto vliv, to šílené štěpení společnosti, má právě tahleta pseudozelená ideologie, protože to není ničím jiným než ideologií. Pojďme dál ale k faktům. Proč jsou demokratické volby pro investory faktorem nejistoty? Jeden faktor by totiž mohl zničit kalkulace světového finančního průmyslu. A tím je demokracie. Trh s takzvanou udržitelností a zelenou infrastrukturou je téměř 100% závislý na politice. Výrobu větrných turbín, solárních panelů, tepelných čerpadel a elektromobilů nepohání soukromá poptávka, ale dotace, zákazy, mandáty a povinné nákupy vládní politiky. Think tank finančního gigantu BlackRock Investment Institute v únoru 2022 varoval, cituji, pokud vlády nebudou pokračovat ve svých závazcích, hrozí, že investice budou vyhozenými penězi. Velkým faktorem nejistoty jsou volby, protože s každou změnou vlády existuje možnost, že klimatické zákony budou jednoduše zrušeny. Martin Lück, strateg kapitálového trhu společnosti BlackRock v Německu, byl však během volební kampaně v roce 2021 klidný. Cituji, že přijde zelená transformace, je nesporné. Události, jako je rozčarování zelených, zajišťují pouze odklad, nikoliv však konec této transformace. Konec citátu. Důvodem je klid? Těsná lobistická síť, která se stahuje nad západními společnostmi. V červnu 2020 popsal Klaus Schwab ve své nechvalně známé knize Velký reset vizi spolupráce mezi dárci kapitálového trhu a levicovými aktivisty.
Cituji, představme si pro ilustraci následující situaci. Skupina zelených aktivistů by mohla demonstrovat před uhelnou elektrárnou a požadovat přísné prosazování ekologických předpisů, zatímco skupina investorů ve správní radě udělá totéž tím, že elektrárnu zbaví přístupu ke kapitálu. No a miliardáři pozadí Greenpeace a radikálních klimatických aktivistů. Spojenectví, které Schwab vykouzlil, je v tomto bodě již dávno realitou. Siemens to měl bolestivě pocítit, když se na něj kvůli obchodní dohodě s australským producentem uhlí obořili Greenpeace a BlackRock současně. Jednalo se o součást rozsáhlé ofenzívy na podporu zelené transformace v ekonomice. Greenpeace International v současné době vede Jennifer Morganová. Ačkoliv Greenpeace odmítá zveřejňovat své dárce, seznam hlavních dárců lze rekonstruovat z finančních zpráv nadací. V čele seznamu jsou partneři společnosti BlackRock a dárci Heavyho, nadace Hewlett Foundation a Packard Foundation. Majetek obou nadací pochází ze zisku výrobce tiskových strojů HP, jehož hlavními akcionáři jsou dnes společnosti, jak jinak než BlackRock, Vanguard a State Street. Kromě toho proudí velké finanční částky přímo přes Harveyho nadaci Climate Works Foundation. Předtím, než Morganová převzala vedení Greenpeace, působila jako ředitelka ve World Resources Institute. Mezi její největší soukromé dárce patří MacArthurova nadace, Rockefellerova nadace a nadace Billa a Melindy Gatesových. Po německých parlamentních volbách v roce 2021 bude Morganová, která již působila jako autorka projevu tehdejší ministryně životního prostředí Angely Merkelové, jmenována státní tajemnicí pro klima ve spolkovém ministerstvu zahraničí Annalenou Baerbockovou. A jméno Friedricha Merce se objevuje znovu a znovu. Spojenectví kapitálových zájmů s radikálními klimatickými aktivisty je patrné na mnoha různých křižovatkách. Cituji, hnutí za zveřejňování informací požaduje, aby společnosti zveřejňovaly svá klimatická rizika, to jest své napojení na zdroje energie související s emisemi CO2, aby pak na tyto společnosti vyvíjely tlak hrozbou stažení kapitálu. Vedle společnosti BlackRock je jedním z nejagresivnějších mluvčích tohoto hnutí manažer hedžového fondu Christopher Horn. Horn, který spravuje aktiva v hodnotě 22 miliard dolarů, je nejen sponzorem Harveyho Evropské klimatické nadace Europe Climate Foundation, která financuje i Greichenovu Agoru Energiewende pro energetickou transformaci. Je také největším sponzorem Extinction Rebellion, radikální klimatické sekty, která se neštítí násilí a sabotáží. No a byl také právním poradcem Christopha Horna, než se stal předsedou dozorčí rady společnosti BlackRock Germany. Friedrich Merz. Dalším zdrojem financování Extinction Rebellion je Fond pro klimatickou nouzi. Z něj jsou financováni také bojovníci za klima poslední generace. Vy znáte jako pod názvem Letzte Generation. Založil ho Trevor Nielsen, bývalý ředitel komunikace nadace Billa a Melindy Gatesových. Majetek Gatesovy nadace je zase založen na prodeji Gatesových akcií společnosti Microsoft. Největšími institucionálními investory ve společnosti Microsoft jsou nyní společnosti BlackRock, Vanguard a State Street. Gatesův projekt Breakthrough Energy je podporován nadací BlackRock. Projekt Breakthrough Energy byl založen v roce 2015 s cílem podpořit udržitelnou energii a snížit tak emise skleníkových plynů. Gates poděkoval generálnímu řediteli společnosti BlackRock Larrymu Finkovi a uvedl, že vedl velmi vážné rozhovory, aby získal podporu dalších velkých společností. Greichen není ojedinělý případ. Lobbysté nahrazují nezávislé odborníky. Gates a Fink demonstrovali svou spolupráci ve společném rozhovoru pro agenturu Bloomberg v září 2021.
V něm označili zelenou prémii za hlavní problém pro dosažení cíle nulových emisí. Označují tak skutečnost, že zelené energie a produkty jsou příliš drahé a tudíž nekonkurenceschopné. To je klíčový pojem. Fink již při předchozích příležitostech prohlásil, že je úkolem vlád vytvořit větší poptávku po zelených produktech, aby se snížily náklady na zelenou prémii a tím se staly ziskovými pro finanční investory, jako je BlackRock. No a to je jádro věci. Němci, Češi, Slováci, všichni Evropané mají platit za zelenou prémii. Gigantomaniakální expanze větrných elektráren a terminálu na zkapalnělý zemní plyn, zničený levné konkurence postupným vyřazením uhlí a jaderné energie a zákaz spalovacích motorů, vytápění olejem a plynem, má za cíl zajistit ziskovost investic společnosti BlackRock a spol. Hnací silou byl Patrick Graichen. Graichen však není sám. Síť vyslala své lidi na mnoho strategicky důležitých míst. No a kromě četných Graichenových přátel a příbuzných mezi ně patří Jennifer Morganová z ministerstva zahraničí a Elga Barčová ze spolkového ministerstva hospodářství. Elga Barčová je nejkratší spojkou mezi spolkovou vládou a společností BlackRock. Až do loňského léta, kdy ji Habeck přivedl na ministerstvo a postavil do čela politického oddělení, měla na starosti klimatickou a měnovou politiku v investičním institutu BlackRock. Ekonomka společnosti BlackRock nyní zastává funkci, na níž kdysi slavný státní tajemník Ludwig Erhard Alfred Müller Armack prosazoval zásady sociálně tržního hospodářství. Tak, a než se dostanu k poslední kapitolce, tak, Jirko, mně z toho vyplývá jednoznačně, že Evropská unie, která je řízená Německem, tak je cesta do naprosté záhuby. Německo, tak jako už se mu to podařilo několikrát v minulosti, tak tahá celou Evropu do obrovských ekonomických problémů. Dělá to záměrně, dělá to pomocí skorumpovaných politiků a pseudoodborníků, kteří jsou právě provázáni v té síti těchto ekonomických gigantů. A já se ptám, kdy se toto téma otevře i na české politické scéně, protože německý mainstream, německý Bundestag, německé politické strany jsou toho plné. V České republice se nedozvíme vůbec nic. Co ty na to? No, nedovíme, že jo. Jenom si musíme vzít, jakým způsobem servilně přistupují jako český média proti těm jejich rádoby obnovovacím balíčkům, nebo já nevím, jak tomu říkají, jo? Prostě tím samozřejmě finančně okrádajícím český národ balíčkům. Jo, absolutně jako média tohle to vůbec nekomentujou, jo. Ale ještě jakoby jedna podstatná věc k tomu, co jsi říkal, ono se to netýká teda jenom Evropy, jo. Tady se bavíme o celkovém globálu, protože vem si, že BlackRock, Vanguard a State Street, tak třeba v Americe jsou největšími akcionáři 495 z 500 největších amerických korporací. Tudíž ano. Bez pěti se jedná vlastně o nějakou americkou většinu. Jo? A tato, tím navážu na tu politiku, jo? Protože právě že tato koncentrace firem tak jim poskytuje obrovský, ale obrovský politický vliv a lobbying jim pak umožňuje vytvářet pravidla a zákony, které upevňují jejich moc. Jo? O nic víc, pardon, nejde. Jo? Například tyhle ty různý monopoly duševního vlastnictví, jo? A nebo pak se můžeme bavit o fiskální politice ke snížení nějakých daňových povinností u určitých korporací. Jo, a myslím si, že tohle je jejich hlavní cíl, tudíž co nejmíň odvádět, co nejmíň platit a co nejvíc vydělávat. Že jo? O tom to je. Takže oni jako prostě houba nebo
říká se, že jo, rakovina. Tak jako rakovina, oni prorůstají v podstatě celou zeměkoulí, kde se snaží ovládnout veškeré ty trhy a koncentrovat veškerou moc do pár subjektů, jo? Což tady opravdu ten BlackRock, Vanguard a State Street, tak jsou v podstatě úplně, úplně všude. A jenom taková připomínka malá. Bavili jsme se o tom, jak bylo kdysi bylo jednání OSN o covidu a tak dále. Tak krom teda jakoby politiků, prezidentů a já nevím všech takových lidí, tak tam další velice početná skupina, tak byli právě lobbysti, jo, kteří nějakým způsobem se politikům a hlavám států snažili namluvit, který farmaceutické firmy jsou nejlepší, který dokážou to vymyšlené očkování na covid v podstatě zrealizovat a zachránit lidstvo a kde si co si. Dneska po covidu tak máme akorát všichni ve státních kasách obrovský sekery a budeme stále platit, včetně i Evropské unie a tak dále. Takže takhle hluboký jsou tyhle ty kořeny tohohle globálního korporátu. Jo? Jo, že prostě opravdu oni dokážou si vylobovat obchodní příležitosti, zmnohonásobit svůj majetek a to jenom na úkor vlastně všech národů, který na to doplatí. Jirko, v tom příspěvku zazněla jedna věc ekonomická, která mě velice zajímá, protože spousta lidí v České republice, nebo spousta, no prostě někteří lidé v České republice touží opět po socialistickém řízení ekonomiky, stýská se jim po socialismu. Nicméně já z toho nejsem zastáncem, to už jsem řekl několikrát. Mně to přijde, že my se vracíme vlastně ekonomicky zpátky tady do tohohle z toho, tady vlastně do tohohle z toho zřízení přes Evropskou unii. Konec konců říkáme to už jako několik let, ale pozor, bez toho sociálního, jo? Dřív za toho socialismu, protože mě napomínají posluchači, že nemám říkat, že jsme měli komunismus, ale socialismus, tak já říkám socialismu teda, tak že za toho socialismu tam ta ekonomika byla řízená tedy taky tím plánováním a v podstatě to fungovalo všecko taky na principu dotací, ale tam alespoň se do toho sociálního sektoru, ať to byly důchody, školství, zdravotnictví a podobně, ty peníze dávaly. Tenhle ten v rámci tohodle novýho socialistického modelu, který nám tu předvádí už několik let Evropská unie a teď teda v rámci těch Green Dealů a my jsme to poprvé zaregistrovali u covidu, tak nás ženou teda do systému, kde sice ty, řekněme, ty postupy, jo, technicky jsou stejný, ale s tím, že tam to sociální, ty investice, když to tak řeknu, do těch lidí, takže tam nejsou. Jestli tohle to by si mohl nějak popsat a rozebrat, jak to vidíš ty, protože pokud je to správně, to, jak to vidím já, vidí to i jiní odborníci, protože já samozřejmě tohle to nemám ze své hlavy, tak je to cesta do absolutních pekel a do absolutní totality. No, rozhodně jo. Jako někteří si stýskají po socíku, já to chápu. Jo, protože já to taky nějakým chápu. Způsobem někdo že ho za ně rozhodoval a v podstatě ten majetek, který vytvořil, tak pak redistribuoval mezi lidi. Tato nová ekonomická nějaký ekonomický model, jo, vys třeba Fiala, jo, tak oni ty peníze jakoby vytvoří nějakým způsobem, ale už je dál neredistribujou mezi lidi. Jo? Uh-huh. Nechaj si je, nebo umoří s tím něco. Jo? Pošlou, já nevím, na zbrojení. Jo? Pošlou kamkoliv.
jo, jenom ne mezi lidi. Oni tyhle ty peníze, které vyberou, jo, to ať se jako posluchači nedělají iluzi, jakože peníze, které dají, odezdají teď státu jako navíc, jo, že třeba OSVČ budou platit dvakrát větší zálohy a tak dále. OK, jo, jako dobrý. Jo, řekněme, jo, dobře, přispějeme na stát, protože stát přece nám ty peníze pak redistribuje v důchodech a tak dále. To není vůbec pravda. Jo, tohle není primární cíl. Primární cíl je ožebračit lidi a ty peníze v podstatě zlikvidovat a vyvést do těch nadnárodních korporací. Jo, co si jako lidi myslí naivně nebo hloupě, jo, že prostě Fiala vybere tady o, já nevím, 200 miliard víc. No tak první, co s těma prachama udělají, že to nasypou do těch nadnárodních korporací, třeba na zbrojení, jo, třeba na vývoj nějakého zeleného paliva, jo, nebo tak dále. Jo. To je jako jejich hlavní cíl. Jo, a nebo splácet dluhy právě těm nadnárodním korporacím, který si počítají jako, že úroky z toho. Jo, to není o tom, že vyberu ty peníze a rozdám je důchodcům, rozdám je matkám, samoživitelkám, rozdám je sociálně slabším lidem. Ne, o tom to není. Ty peníze neuvidí, ty peníze budou státu odvádět a stát se s nima bude dělat, co chce. Takže to nejedná se o návrat do socíku takzvaného, jo, ale tady se jedná o úplně něco novýho, úplně něco jinýho, než by si všichni představovali, jo. No, takže je to opravdu je to totalita, ale není to návrat, jo, pozor, není to návrat, nejedná se o návrat, ne. Ale jedná se o novej model, který v podstatě vychudí všechny a zlikviduje tak, jak je potřeba podle Great Resetu. Uhum. Tak a teď mě dobře poslouchejte, protože já jsem dostal dneska od svého kamaráda z Německa, dnes mu přišlo vyúčtování za energie, za topení. A dobře poslouchejte, co mu přišlo. Tak za měsíc leden tohoto roku mu přišlo, že že mu bylo napočítáno 1884 eur. Dále v lednu opět 6078,25 eur. A to má garzonku s jedním topením. A pak ty další měsíce pokračuje. 12 eur, 136 eur, 301 eur, 211 eur. Proč už je to tam nižší? Protože samozřejmě těch 1884 lednových a 6078 lednových je započítáno období, kdy vlastně nebyly ty regulace a ta burza byla úplně šílená. Celkově účet 8623 eur. Po odečtení záloh, který zaplatil, tak má doplatit 1581 eur 69 centů. A k tomu, když si to, počkejte, já to tady vezmu na kalkulačce, protože tohle to bude velice zajímavý, až to začne chodit i v České republice. Tak, tady máme kalkulačku a máme to 1581 69 krát, teď je kurz zhruba 23 korun, takže to máte 36 378 korun. A to je garzonka s jedním topným tělesem centrálního vytápění. No a protože samozřejmě je to moc, tak hned dostal navýšení na zálohy na topení a ty mi poslal tady v druhém dokumentu, já si to tu otevřu, 233,38 eur měsíčně. Takže když si to přepočítáme na koruny, tak to máme 5367 korun měsíčně musí platit od
tohoto měsíce pouze zálohy na topení, tedy ty, jak se to mu říká, služby. To spadá do služeb. Takže tady to začíná být v tom Německu opravdu veselý, protože začínají chodit v Německu nedoplatky za ten minulý rok a vlastně za polovinu toho, nebo za začátek i tohoto roku. A jak vidíte, tak ty částky jsou naprosto astronomický. A já se vůbec neodvažuji si domyslet, co bude chodit lidem tady u nás v České republice, protože jestli toto chodí v Berlíně, v Německu, kde Berlín je teda jako tam, ten je chudý jak myš, jo, ta spolková země a hlavní město, tak já si myslím, že bude veselo. A já doufám, že tohleto až začne chodit lidem do schránek, tak že opravdu už se ty lidi jako zvednou a v podstatě se zbaví ty fialové vlády, protože já jsem se teďkon narazil na zprávu, kdy Fiala byl snad v Bavorsku a něco tam se Södrem, tuším, dohadoval taky ohledně energií, jako co chtějí politici, zástupci České republiky dohadovat s Němcema, který všechno úplně devastujou a likvidujou a posílají to na dně. Jediná správná politická cesta je trhnout se od Německa. Trhnout se. Politicky se trhnout od Německa. Protože, a samozřejmě od Evropské unie, protože jestli toto neuděláme, tak to Německo nás tady vychudí tak, že budeme nejchudším státem v Evropské unii. A to z toho důvodu, že jsme ekonomicky na Německu více jak 80% závislí. Tak Jirko, co si o to myslíš ty? No, tady je rozhodně České republice chybí takzvaná jako suverenita, jo? Protože vem si, jak na tom jsme asi tak špatně, když premiér této země musí chodit pro rady jako k nějakému bavorskému ministrovi, jo? Nebo jo, prostě k něčemu takovému, jak kdyby my jsme měli být nějakou nejchudší spolkovou zemí jako Německa, jo? Což je dost vtipný. A oni místo toho, aby z nás udělali, řekněme, silnější středoevropskou zemi, která bude mít vlastní pravidla, bude diktovat tomu trhu nějakým způsobem v rámci svých možností, tak oni z nás dělají v podstatě jakýhosi pacholka, jo, který tady jako sám je schopen si zlikvidovat z 70% vlastněný podnik, vis ČES, jo, jestli, jak říkám, akcie stály přes 1000 korun, 12, teď se prodávají, já nevím, za 900, 800 korun, nevím, jo, teď jenom ty čísla z hlavy, jo, takže oni takhle dokážou prostě o 20% vychudit vlastní podnik, jo, a těch 20% je prostě v řádech stovkách miliard korun, jo, to je prostě neskutečný, místo toho, aby ČES posiloval, jo, co do síly, tak v podstatě premiér tady něco kvákne v médiích, jo, a pomocí nějakých bank, který samozřejmě na tom spekulujou, jo, nic víc v tom není, jako Raiffeisen Bank a další tyhle ty banky na těch akcích spekulujou a vydělávají, tak on vlastně s nima, jo, v podstatě legálně, možná vlasti zrádně, začne likvidovat vlastní podniky. Jo, začnou ztrácet na hodnotě. A nejenom vlastní podniky, ale on v podstatě zametá politickou cestu těm, jak, o kterých jsme se bavili, ten BlackRock, Vanguard a další, tak když on jim zametá tu cestu k tomu, aby oni nás tady v podstatě vychudili a okradli. Vždyť je to naprosto něco příšerného. A já vůbec nechápu, jak politik, jakýkoliv, si může dovolit předávat politickou moc
protože to není o ničem jiném, než o předání politické moci těmto nadnárodním korporátům. To je něco naprosto neuvěřitelného. A my se s Evropskou unií opravdu brzy dostaneme do systému, kde ti politici, jakože politici, budou v podstatě jen frvalteři, jen správci těch regionů, těch území, ale skutečně vládnout bude někdo úplně jiný. A my vidíme dneska už, že ti, co mají vládnout, tak jsou všichni z Ameriky. Teď je to něco naprosto nepředstavitelného, naprosto neuvěřitelného. Tady ani za minulýho režimu nám Sovětský svaz takhle přímo nevládnul tak, jak to teďkon nastavili ti bruselští podplacení, skorumpovaní politici a samozřejmě v závěsu s těmi německými. Takhle to vidím já. Jirko, ještě poslední dotaz, než si uděláme přestávku. Jak s tímhle ctím vším souvisí přechod na digitální měnu? Tak to nevím jako úplně jako v čem by jako souvisel. Dobře. S tím, že likvidují jako vlastní firmy. Ano, proč tu digitální měnu tak strašně potřebují? No tak jako oni celkově potřebují, že jo, tu digitalizaci, jenom právě kvůli té kontrole, protože to, co jako oni nedokážou kontrolovat, tak je svobodný a je demokratický. Mm-hmm. Jo, když všechno budou kontrolovat právě ty nadnárodní firmy, tak se o žádný demokracii už tady bavit nebudeme. Jo? Mm-hmm. Už někdo zažil v práci, že by šel za šéfem a měl nějakou svou pětiminutovou jako chvilku demokracie, jako že by jako řekl šéfovi, hele, tak šéfe, tak já budu teď chtít dvojnásobný plát a budu chodit o půlku míň do práce, jo, co ty na to, jo, já si myslím, že takováhle chvilka demokracie skončí asi výpovědí, jo, a to samý v podstatě nás týká u těchto těch velkých korporátů, ty vůbec jako zákazník, nebo jako jednotlivec, nebo jako člověk vůbec, no nikoho nezajímá. Tam jsou prostě jenom hra s číslama a tak to je. Oni prostě jsou o toho, aby ty peníze vydělávali a aby pomocí těch peněz, který vydělají, schraňovali čím dál tím větší majetky. Jo? Jsou to prostě takový globální otesánci, který opravdu teď jako jedou a žerou úplně všechno, co vidí a co můžou, tak prostě vezmou. Jo? Tady jako nikdo není v té roli té babičky s motykou, že by vzal jakoby motyku a zabil otesánka. Jo? To se prostě nestane. Nic takového jako nejde. Tady se bavíme jenom o pohádkách. Tohle jsou opravdu jako nenažraný zrůdy, který prostě jsou schopný vysát veškerou ekonomiku. Jo? Když jsme se bavili o tom, několik těch malých firmiček, v uvozovkách malých firmiček, tak v podstatě vydělají víc, než vydělá čtvrtina populace na téhle planetě. Jo, to je prostě neuvěřitelné množství peněz. Takže my jsme jenom jakoby otroci tady těch korporátů, který upevňují svoji moc a díky právě takovýmhle politikům, jo, kteří jim tu cestičku v podstatě hezky uklidí. Jo, oni jim zametou cestičku k tomu, aby mohli třeba nakoupit levně nějaký třeba obrovský firmy, které do budoucna budou pořád úspěšný a pořád bohatý. Tady trošku narážím na ČES, jo, protože tady úplně to nevypadá, že by Česká republika pod vedením teda Fialy chtěla ten ČES vykoupit a obsadit celý. Tady spíš vypadá to, že oni ten ČES rozdělí jo, na různé skupiny a stát nějakou třeba bude vlastnit, tak aby se neřeklo, ale myslím si, že většinu z těch částí tak budou vlastně právě tyhle ty nadnárodní korporace, které si udrží ten vliv, budou diktovat cenu a budou na tom nejvíc vydělávat. Jo, stát, pokud se rozdělí na nějaký divize, tak stát si samozřejmě nechá tu divizi, která bude nejvíc prodělečná, tak aby nám
ještě víc ty opasky, které už utáhnout nejdou, tak ještě jednou vlastně dokola přetáhla. Jo? Pardon, teď jsem se zakuckal. Tak, než půjdeme na přestávku, tak já jenom zopakuju telefonní číslo do studia 608 065 958. Máme tady od vás už několik SMSek, je vidět, že vás toto téma zajímá, vážení a milí posluchači. My si teď dáme pár minutek přestávku a potom se budeme těšit nejenom na vaše další zprávy, ale i na vaše telefonáty. Jirko, já nevím, tak do těch 10 minutek se zase spojíme, ano? Tak jo, takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u dnešního pátečního vysílání studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání zdravím opět i Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme, jsem tady. Tak, výborně. Já než se dostanu k těm zprávám od našich posluchačů, tak bych jenom chtěl říct jednu věc. Já jsem hrozně rád, že se konečně, i když bohužel zatím jenom v Německu, já doufám, že se to brzy změní i v České republice, že se konečně ta diskuze týkající se Green Dealu a klimatického šílenství přenesla z té debaty o tom, jestli je potřeba, není potřeba, jestli dochází k oteplování, nedochází k oteplování, kdo má a jakým způsobem chránit přírodu a podobně, na téma, kdo na tom profituje, jaké cíle to má a k čemu to vlastně jak ekonomicky, tak i politicky vede. A jak můžete vidět, nebo jste svědky vlastně toho, že stačí jeden jediný politik, v tomto případě jedna jediná politička, k tomu, aby se tato diskuze rozvířila. V Německu se to podařilo, jak jsem říkal, německé místopředsedkyni Alternativy pro Německo AfD Beatrix von Storch. Já doufám, že velmi brzy někdo z našich poslanců toto téma, té šílené korupce, toho uplácení zveřejní nebo rozvíří i v českém parlamentu. Uvidíme, necháme se překvapit. Tak, jdeme na první dotaz. Jirko, jestli teda nemáš ty ještě něco, co by si chtěl doplnit k té první části? No, oni hlavně spíš doplnit trošku tebe, jo. Mm-hmm. Oni, ty lidi totiž ve většině tomu vůbec nerozumí, co vlastně jako oni chtějí jako tím, co dělají, docílit, protože to opravdu žádný cíl nemá. Už když jsi se bavil o těch aktivistech teroristech, tak v podstatě oni útočí na to nejslabší, co můžou, jo? Což je běžný řidič, který jede ráno do práce nebo jde odvíst děti do školy, do školky a tak dále. Jo, jede záchranka, jedou hasiči, jedou policisté, jo, a oni co? Oni si sednou prostě na silnici a řeknou tak a nikam nepojedete. Jo, to je jejich forma v podstatě útlaku a útoku těch nejslabších. Jo, oni nejdou a nelobujou tam, kde můžou, jo, a kde to můžou dokonce i ovlivnit, jo, tak oni útočí na to prostě nejslabší možný, jo, tudíž na civilisty, takže se jedná opravdu o teroristy, jo, jako normálně jako beze srandy, jo, takhle prostě terorismus funguje, jo, útočí mezi lidma, neútočí jako v nějaký válce nebo v ničem, ale prostě jde a odpálí se třeba na nějakým trhu, kde jsou obyčejní lidi, tak tohle je to samý, jo. Tady je krásně se ukazuje jedna věc, a to ta, že opravdu není třeba jen změnu politických stran ve vedení státu, ale že je třeba změna celého politického systému. Takže tou je možno docílit pouze volbami. Tak, máme tady první telefonát, takže já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se? Jo, já se taky moc těším, já jsem Milena a volám z Německa.
Je, dobrý den, paní A Milano. já jsem taky volala, když s tebou pana Kapala. Já vím, já si vás pamatuju. Jo, to byla asi tak naštvaný. Já jsem vám chtěla jenom říct, já jsem byla v Krči, bydlím teda ve Stuttgartu, u Stuttgartu, a byla jsem v Krči a já jsem hrozně zklamaná, protože tam se opravdu, co jsem tam ještě studovala, nic nezměnilo mimo. Zmizely lavičky, kdyby keře rostly do nebe, tak by byly v nebi, tráva byla no, nad kolena, prostě na stehna. A když jsem to těm lidem řekla, když mi řekli, vy to přeháníte. Jo, tam bylo, tam je ANO, je tam na Praze 4. A když jsem mojí mámě říkala, prosím tě, nevol ANO, vol Okamuru, no tak všichni šli a zase volili ANO. A když jsem jim řekla, že u Lidla prodávají ukrajinský kuřata, že jsem se tam byla podívat přerazítkovaný vajíčka, to jsem viděla, to nikoho nezajímá, protože to se vyvaří. Jo, víte, to se vyvaří a očkování se vypaří, jo. A teď bych se chtěla zeptat na jednu věc, jak je možný, východní Německo volí AfD, už jsou přes 30%. V Čechách Okamura bude mít navždycky 10%. Ještě bych se chtěla na jednu věc zeptat. Já jsem tam byla zrovna, když pan Vrábel, jo, měl tu demonstraci, tak všichni byli nalepení na krále Charlese, jo. A on bude asi prodávat chleba zadarmo, nebo ne prodávat, rozdávat chleba zadarmo. Kvůli tomu na tu demonstraci přišlo tak málo lidí. Tak já nechápu, tady nejde jenom o peníze, tady jde o budoucnost. Já jsem taky stará babka, jo, už teda přes 60, ale mně jde o budoucnost mých dětí. Mně nejde o to, jak se mi daří, ale o budoucnost těch dětí. A když přijedu do Prahy, já jsem hrozně smutná, protože kultura jde do háje. Ano. Česká kultura jde do háje, totálně, totálně. Já už některým lidem ani nerozumím tu americkou řeč tam. Ani někdy mojí mámě nerozumím. Já prostě jsem smutná, já jsem si to někde musela vypovídat. A poslední otázka, asi to nestihnete, ty moje otázky. Byla o tom topení, jestli ten váš kamarád měl elektrický topení nebo na plyn, to jste nám neřekl. Já jsem tady On. mrzla, protože my máme plyn a nám to zvýšili o 150%. Já vám na to Takže odpovím jsem tady. hned, paní Mileno, jestli No. dovolíte, já vám na to odpovím hned. On má ústřední topení a v Berlíně, Berlín je z největší části vytápěný plynem, takže je to dálkový Plynem, vytápění no. plynem. Tak já, no, tak my nemáme tady v Německu, je to tak, že my máme vždycky v baráku to topení. Že si topíme sami, takže nám to zvedli asi o 130%, tak to, že jsem nevěděla, jak to bude, tak jsem tady mrzla, všichni se mi smáli. No, tak uvidíme, jak to bude u vás. Takže si to pamatujte. Dobře, tak. Rozdíl Čechů a východního Německa, protože východní Němci taky zažili Rusy a tak dále, přesto tam demonstrují a volí AfD, nebo teda jako ty umfráge, jak jste říkal, jsou vyšší, přeskočili zelený. A u vás lidi prostě hrůza a pořád budou volit to samý. Nevím, jestli si to bude ještě moc pamatovat. Moc vás zdravím, já jsem viděla ten váš pořad tam, jak jste Koukala jste, jo? to... Já jsem No. koukala jsem. Moje máma se musela poslouchat Svobodný rádio, protože jsem řekla, že na českou televizi se koukat nebudu. Jasně. Takže ta se hrozila. Problém je, že ty lidi se o ničem neinformují. Ono se jim Ano. doteďka dařilo moc dobře. Je to přesně vaši pravda. Neinformují se. Ukrajinský kuřata jedno, to se vyvaří, přerazítkovaný vajíčka, to se nevidí. A tak dále, a tak dále. Moc vás zdravím, mám vás moc ráda, já vás pozoruju už hrozně dlouho. I když žiju v Německu,
přesto neznamená, že nemůže být český vlastenec. Přesně tak. Takže vás oba zdravím a moc krát děkuju, budu slouchat, jestli to něco budete ještě vědět. Naschledanou. Budu. Mějte se, naslyšenou. Naschledanou. Tak, to byla paní posluchačka Milena z Německa. Já se teda pokusím odpovědět na její dotaz, proč východní Němci volí teďkon opravdu už většinově opoziční stranu, myslím tím systémově opoziční stranu AFD, která by v podstatě podle těch posledních průzkumů drtivě v celém východním bloku bývalém, tedy bývalé NDR, zvítězila ve volbách. A v České republice prostě lidi dál volí ty prosystémové strany a jedno, jestli je to ANO, nebo jestli je to ODS a ta pětikolka. Já mám proto vysvětlení takový, že Němci si váží a uvědomují toho, co mají. Kdežto na rozdíl od Němců, tak lidé v České republice jsou, řekněme, takový ne zaspatý, ale flegmatičtí. Flegmatičtí. A prostě neradi poslouchají ty negativní věci. A protože je odmítají a neposlouchají je, tak se rozhodují potom na základě, řekněme, jenom takových těch jednoduchých hesel, které jsou vhodné tak akorát do prvomájových průvodů a podle toho to taky tak vypadá. Já si myslím, že to je o mentalitě, o různorodý mentalitě těch lidí. Jirko, co si o to myslíš ty? No takhle, my z toho východního bloku, v uvozovkách, jo, východního bloku, tak jsme spíš jakoby obezřetní a jsme zvyklí na nějaký jakoby životní standard. Jo. Tím, že v Německu se dějou prostě velký změny od toho roku 2015, ono už samozřejmě to jako se plížilo dřív, jo, nebudem si nalhávat, že to je jako otázka tady posledních 8 nebo 10 let, jo, to prostě je věc druhá, jo, ale tam jim prostě na to jako šahaj, jo, na tom západě jsou trošku zvyklí na tu takzvanou multikulturu, jo, takže to, že tam někde někdo někoho pobodá, znásilní a tak, tak jim už jako asi nepřijde úplně divný, ale na tom východu pořád, jo, prostě nejsou s tím smířený, proto volí tu alternativu, protože očekávají, že by je to zachránilo. Na západě v podstatě si myslím, že většina těch lidí už takzvaně jako rezignovala, jo? Že tam už si tak nějak jako asi ne, že uvědomujou, ale myslí si, že už nelze tohleto zvrátit, takže to jako nechávají bejt a radši volí nějakou střední jistotu, která jim zajistí to, že prostě nějaký důchod dobrý, když nebude velký, tak prostě dostanou. Jídlo si nakoupí, někteří si odpracujou a mají prostě jednou za rok dovolenou někde v Itálii nebo v Turecku nebo kdekoliv jinde. Jo. Prostě takhle jako mají nějak ten životní standard nastavený. U nás bych řekl, že to je trošku v tomhle směru obdobný. Jo. Tady lidé prostě mají nějaký svůj standard, na který jsou zvyklí a pokud ho mají a nikdo jim ten standard nějakým způsobem neboří, jo, doslova neboří, tak v podstatě nemají, co by měnili. Hmm. Jo, nikdo nepřemýšlí nad tím, že by mohlo být líp. Jo, oni se spokojí s tím, co mají, s tím minimem toho standardu, no a prostě klidně to hodí tamhle Fialovi nebo tamhle Babišovi nebo komukoliv jako jinýmu, že jo, protože Fiala přece v těch brejličkách vypadá rozumně, říká, že musíme se všichni spojit a musíme to vydržet a že to zvládneme a že bude líp a takový ty jakoby keci, tyhle hesla, jo, tak to jim prostě v podstatě stačí, oni nemusí nad tím přemýšlet, jo, to je asi to hlavní. A pak druhá věc je ta, že prostě ty
lidi tomu jako nerozumí, nechtějí tomu rozumět té problematice. Nejsou informovaní, neřeší to, nepřemýšlí. Jo, prostě jdou z práce do práce, pak mají nějakou svoji zábavu, chlást, drogy a to je tak nějak jako všechno. Jo? To je prostě to, co jim stačí k tomu životu. Já si myslím, já promiň, že ti do toho skáču, ale já si myslím, že je to daný ještě jednou věcí a to jsou média. Protože přeci jenom v tom Německu ta mainstreamová i veřejnoprávní média, i když jsou nastavená prosystémově, tak vždycky, když se vyskytne nějaký velký problém, například jako bylo u covidu ten podvod s těmi takzvanými lůžky covidovými, nebo když se naskytne teď ten šílený skandál, tak ty média o tom informují, kdežto u nás se opravdu ty informace mezi lidi vůbec nedostanou. Tady se jede jen monolitá, jednostranná propaganda a nic se vlastně ani faktického do těch médií nedostane. Kdežto v tom Německu přeci jenom sem tam ano. A ono to už jenom to trošku sem tam stačí opravdu k tomu, aby lidé v podstatě zapli ty mozky a začali nějakým způsobem přemýšlet a uvažovat. My jsme odkázáni v České republice pouze na alternativní média, chvála Bohu taky za ně, ale ten dosah není prostě takový jako z toho mainstreamu. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Emma. Já jsem se chtěla zeptat, prosím vás pěkně, je to možná mimo téma, ale zajímalo by mě, jestli se píše něco v novinách o návštěvě našeho prezidenta teďka v poslední dny v Německu, jestli se tam nepíše, co tam jednal. Tady jsem nic nenašla ohledně toho, takže jsem se chtěla zeptat, jestli se tam vůbec o něm mluví, nebo co si o něm myslí a tak. Dobře, já se na to podívám a dám vám vědět. Já jenom vím, že Petr Pavel něco sdílel k té návštěvě sdílel nějaký status na Twitteru, ale já jsem to přelítnula, nestudoval jsem to, ale podívám se vám na to. Dobře. Jo? Tak dobře. Jo, skvělý. Dobře, paní Emo, děkujeme taky za zavolání. Děkuji. Naslyšenou. Tak, Jirko, jestli ty něco tak víš? Hleď, k těm médiím, já jsem je ani nezmiňoval, jo, protože samozřejmě médiím mainstreamovým, tak ty jdou samozřejmě na ruku vládě, jo, tak jak to je. Jo, už jenom ten fakt, když Fiala něco řeší, jo, nebo vláda vůbec něco řeší, tak oni to neřeší na poslanecký sněmovně. On si zavolá tiskovou konferenci a prohlásí to v médiích, případně jde do nějakého pořadu a tam prostě oblbuje obyvatele. Jo, to je všechno. Jo, oni se nebaví na poslanecký sněmovně. Oni to ventilujou přes televizi a ládujou to do těch lidí, kteří prostě ještě jim to žerou, jo, a nemají v podstatě jakoby vlastní nějaký názor nebo vlastní rozum, jo, ohledně těchto věcí. Protože nikomu samozřejmě by se nelíbilo vyšší zdanění, jo, ale když to hezky vysvětlí, hezky učesaný týpek s brejličkama připomínající jakýhosi profesora z první republiky, no tak samozřejmě asi to má nějaký jakoby efekt takhle na psychiku těch lidí. Ale co se týče dotazu, jo, tak jediný článek, co vylezl, takže prezident Pavel jako na motorce vyrazil do Německa. Ano. Jo, a že si tam jako bude povídat. Takže to je jakoby vlastně i ten obsah, jo, je to začátek i konec. Nic víc nepotřebujete vědět. Musíte vědět to, že prezident je šikulá, že umí jezdit na motorce, že připomíná sice Masaryka, a kdyby Masaryk měl motorku, tak určitě se fotil ne na koni, ale na motorce. No, jo, a to jakoby obsah článku naprosto stačí týhletý veřejnosti. Jo. No. Nic víc vás nemusí zajímat. O nic víc se nestarejte. On jel na motorce, je to fešák, je šikulá, dojel, živej zdrav a povídá se tam s nějakým debilem, degenerátem v Bavorsku. Jo. Jo? A nic víc, nic méně. Jo, to je prostě nejdůležitější. Tak prosím vás, ona to nebyla úplně státnická návštěva, já to tady u něj čtu. Tady se opravdu frajeří na Twitteru s tou motorkou, jel do Bavorska,
cestu si užil, bla, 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 to nás nezajímá, ale jel tam k příležitosti zahájení bavorsko-českých týdnů přátelství. Takže to je asi tak všechno. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Já vás poprosím, stlumte si rádio. Dobrý večer, pane Chytro. Dobrý večer. Zavívám vás Václav z Plzně. Ano, Václave, dobrý večer. Ale víte, ty vaše prostě věci, jak to hodnotíte, tu situaci u nás, jsou trošku zkreslené. Víte, já mám takhle ty rozdělené té velké rodině vlastně dnes z větší části Germány. Mm-hmm. Jako to. A vlastně už si s nima nerozumím. Protože ty jsou horší než, myslím si, než fašisti, kteří byli. Já s váma souhlasím, pane Václave. Prostě oni neustále opakujou, Rusové jsou svině, Rusové jsou tohleto, a já nevím co. Hleď, já jsem v Rusku byl. Byl jsem tam víckrát. Mimo to mám i vlastně ze Zakarpatí, byla moje matka, pocházela tam odsaď. Tak tam jsem taky byl. A vrátil jsem se tam odsaď 68. těsně předtím, než nám Brežněv poslal armádu. Ale ono se taky říká, že Brežněv ji nechtěl poslat. Že ji chtěli poslat Němci, Poláci, všichni. A já co si pamatuju a co si vzpomínám jako na různé věci, protože já jsem s těma Rusama mluvil, s těma vojákama. Ale co si pamatuju z těch zpráv, tak největší svině, který byli, tak byli Poláci. Když projížděli Libercem, co tam provedli za škody a co prostě to je takáž. A Ukrajinci samozřejmě, no, co si budeme povídat. Nakonec Kličko a tuhle tu. To byl ten výběr, který byl tady v těch, to. Já nakonec jako voják jsem prošel těma územíma, kde ještě tenkrát Rusové byli. Samozřejmě tam byli, protože to bylo ještě, když jsem byl, já nevím, 73. jako na štítu, na cvičení štít, tak jsme se potkávali a potkával jsem se většinou s Ukrajincema, ne s Rusama. Takže ty hovoril si, dobře to umím pamatovat. Mm-hmm. Díky, hezký večer, naschledanou. Jo, děkujem, pane Václave, mějte se naslyšenou. Tak ono s těma Němcema je to tak, že Němci mají neustále potřebu vnucovat celému světu to svoje Weltanschauen, ten jejich celkový světonázor nebo pohled na svět. A to se v nich tak nějak nezměnilo. My tady ale sledujeme ten, jak jsme se bavili s paní Milenou, ten obrovský rozdíl mezi právě tím bývalým západním Německem a tím východním Německem, protože přeci jenom ti východní Němci tak si prošli obdobím, do kterého se prostě vrátit nechtějí. Oni cítí, že míříme někam ještě mnohem dál a do mnohem horších teda jako časů, když to tak řeknu. Takže uvidíme, já nechci teď házet úplně všechny Němce do jednoho pytle. Nicméně je pravda a je fakt, že Němci si prostě většinově zvolili spolkovou vládu složenou ze sociálních demokratů, zelených a svobodných demokratů, FDP, a že ta vláda tam je a páchá ekonomickou sebevraždu nejen z Německa, ale celý Evropy a i nás stahuje sebou. To je prostě jasný. A já když slyším premiéra Fialu, jak říká, že čeká na evropská řešení, tak je to úplně stejné, jako kdyby říkal, čekám na německá řešení. Konec konců ono částečně nebo z velké části tomu nebylo v minulosti jinak. Ale tady je to naprosto evidentní. Tady se prostě
česká politika nebo politika České republiky se s příchodem Fialovy vlády naprosto zastavila. Tady se bez rozhodnutí a dovolení Německa neudělá politicky ani krok, ať se to někomu líbí nebo ne. Proto je důležitý, aby zmizela tahleta německá spolková vláda do propadliště dějin a tahleta Fialová taktéž. A nejenom to, aby se k moci, politické moci, dostali protisystémové strany, které by ještě mohly zvrátit tu cestu, kterou nám těma ideologiema v podstatě nalajnovali, a vrátit se alespoň k tomu tržnímu hospodářství založenému na nabídce a poptávce, když to řeknu tak jednoduše, protože jenom to může nastartovat ekonomiku. Pokud řídí ekonomiku jenom stát nějakýma dotacema, pobídkama a podobně, tak je to vždycky cesta do pekel. A kdo tvrdí, že ne, tak lže sobě i ostatním. Tečka. Tak, Jirko? Já nemám, co bych dodal. Já jenom se vrátil k tomu prezidentovi. Jo. Tady je taková jako anketa, aby jsme si to zpříjemnili. Tak jak jako lidi koukají na to, že prezident cestoval na motorce. Jo. Tak většina jakoby samozřejmě píše, nebo takhle hlasuje, že je to sympatické. Jeho, ono samozřejmě ani nic jiného, tato návštěva jako v podstatě nic nemá udělat, než jenom zpropagovat prezidenta, který je sympaťák a jezdí rád na motorce, že jo, a jde posílit ty česko-německý vztahy, jo, do Selbu a jede přes prostě zlikvidovaný pohraničí, jo, a to je všechno, jo, nic víc, nic víc. Jo, to je prostě jenom jakási póza na to, aby propagovali prezidenta v nějakým hezkým světle. Tak jejich prezident Pavel v podstatě není nic jiného než pozér. To není politik, to není státník, to není prostě nic, to je... Ten by se hodil do Playboye. Jo? To je, jak kdybyste vzali prostě modela z Playboye a strčili ho na Pražský hrad. Tak, jdeme... Co nám podpoří Istanbulskou úmluvu, že jo? Tak, ano, to je pro něj priorita. Prznění dětí. Tak, teda ne jako jím, ale to, k čemu... To bych si zase takhle nedovolil jako říct, ale k tomu to vede, že jo? Vidíme to v USA a ta Istanbulská úmluva v podstatě dává legislativní podklad k těm zákonům, ke kterým to má vést. Ale k tomu se dostaneme jindy. Tak, jenomže pan prezident Pavel teda, aby nedošlo opravdu k mýlce, tak on to neví. On neví podle mýho vůbec nic. Jemu to jenom řeknou poradci a on to papouškuje. Tak, jdeme na další zprávu. Dobrý večer, kdyby byl Fiala Pinokio, tak už má špičku frňáku zarytou do povrchu měsíce. Naprosto něco neuvěřitelného. Sliby, jak budeme v balíku, a zatím jsme to doklepali do balíčku. Zdělání dírek do opasku, už mám tupé šídlo. Honza z Oseka. Tak, Honzo, děkujeme za zprávu. Jirko, jestli to chceš nějak okomentovat? Jo, taky děkujeme, čistě pravdivá, čistě realistická. Jo, to opravdu je. Jo, my jsme rádi, že opravdu tady jako lidé, kteří nás poslouchají, alespoň tak mají ještě zdravý úsudek a zdravé uvažování. Tak jdeme dál. Pamatuji si, že za minulého režimu, když bylo ve schránce nějaké psaní, tak se každý zaradoval. Teď, když vidím ve schránce dopis, tak se mi stáhne žaludek, co to zase je. Pěkný večer, zdraví Lucie. Tak Lucie, tohleto třeba já říkám už několik let a já úplně nenávidím poštu ve schránce. Úplně ji nenávidím, protože vždycky je to nějaký průser. Co ty, Jirko? No, jako taky většinou očekávám maximálně, že jo, nějaký složenky nebo nějaký takovýhle věci, případně stupidní reklamy prostě, který jako nechci, protože si dokážu sám jako vyhodnotit. No, kdyby šlo jenom o ty reklamy, jo, ty jenom člověka naštvou. Já jsem totiž to před lety vyhodil televizi, a to jenom kvůli tomu, jak tam do ní cpali furt reklamy. Tam se nedalo kouknout se na film, protože já jsem se na nic jiného nedíval, a na zprávy teda.
Ale aniž by člověk nebyl neustále rušený těma reklamama. Mně to strašně vadí. Mně vůbec celkově, já jsem člověk, který mu vadí, když mu někdo něco vnucuje, někdo něco cpe. A tak prostě televize letěla a od té doby není. A, no, teď... ale to neznamená, že nebudeš platit koncesionářský poplatky. Jo, to jsem taky slyšel, ano. Na mobil, na tablety, na úplně všechno, tudíž na úplně všechny, protože Česká televize potřebuje přikrmit, aby zase fungovala tak, jak má. No jistě. Jinak tohle to není nápad, který vymysleli tady, tohle to zavedli v Německu, takže odtud vítrvané. Stejně tak, jako když jste se mohli teď dočíst v novinách, myslím, že v dnešních dokonce, že se tady chystá zákaz topení dřevem, tak opět to není z české hlavy, ale je to z německého ministerstva hospodářství. Takže tady vidíte, kdo nám ve skutečnosti vládne. Jdeme na další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Se nám to nezvedlo, čověče. Návrat k hovoru. Tak teď, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Já, zdravíme vás. Dobrý večer. Jdeme ven rovnou, jo? Jdeme ven. Michal, dobrý večer, zdravím všechny. Mě jenom napadlo trošku navázat na to, jak se teď před chvíli říkal, že je potřeba zbavit se Fialovy a německé vlády a podobně. Ano. Já říkám to jedno. Problém jsme my, hloupí občané a naprosto dementní a neinformovaní voliči. Vemte si historicky. Za první republiky jsme byli francouzský protektorát, a to doslova. Pak jsme donášeli Němcům, pak se lezlo do prdele Moskvě, teď se leze do prdele komukoliv, kdo je silnější, vypadá, že by mohl vyhrát a jde okolo. Ty vlády, žádná vláda nebude dělat vlasteneckou politiku, když to po ní nechtějí její voliči. Tady voliči nechtějí žádné jako prosazování vlastních zájmů, protože to je práce. Tady voliči chtějí konzum, zábavu, sport, pohodlí, nezodpovědnost, zajet si občas na úvěr na dovolenou, nic neřešit, nic nepřepínat. To je ten problém. My, konzumní hlupáci, my jsme ten problém. Když jsme asi 10 let po sobě posrali všechny volby, které jsme mohli. Volili jsme úplně proti svým národním a dokonce i soukromým ekonomickým zájmům. Jo, to máte pravdu. To je ta skutečnost, která umožňuje těm takzvaným vládám, které už jsou dávno jenom služky korporací, jejichž jediný účel na světě je, že socializují ztráty a privatizují výnosy do těch korporátních kapes, tak prostě vemte si Řecko, jo? Teď on o tom napsal ten Tsipras, myslím, byl ten jejich ministr financí, který měl jakousi snahu je z toho pruseru dostat. Napřed toho nechal premiér, protože mu makrala něco udělala bububu v Německu. No a pak se vzdal nakonec i ten jejich ministr financí a tvrdil o tom něco takového, byť opatrně, že když viděl, že by to bylo hrozně pracný, stálo by to prostě, parafrazuju Churchilla, jo, krev a pot, jinak to nevyhrajem, tak zjistil, že ten národ by ho sám odstřelil, protože by po něm chtěl práci a odpovědnost po nějakou dobu. A proto odešel. A myslíte, já mám teď dotaz na vás, myslíte, že protože oni samozřejmě tady nebude žádná produkce, žádná výroba, tady je ten plán všecko založit na službách jenom, čímž skončí, ale ten konzum, ten prostě skončí, tak myslíte si, že když většina lidí zjistí, že jim ten konzum skončil, že se v nich pak něco změní, anebo si myslíte, že to je nemožné? Nezmění se v nich vůbec nic, začnou kšeftařit s tím, co bude. Jo? Jestli za socialismu jste měl prostě ukradost barvu ve fabrice na plot, a druhou plechovku, co vám zbyla, jste ještě prodal sousedovi a podobně, tak se to vrátí k tomuhle. On se bude prostě kšeftovat s tím, co zbyde. Jasně. Akorát lidi jsou hloupí, oni neví, že nám nezbyde nic, protože zavedením digitálního koncentráku a digitální měny už skutečně nebudeme mít vůbec nic, takže mnoho lidí mě na to odpovídá. Já mám zahradu, já prodám jabka někomu nebo vyměním, říkám, nevyměníš nic, protože když ty jabka už zkusíš prodat, tak tě zavřou. No a hlavně, tu zahradu ani mít nebude, že jo? A hlavně o tom ještě neví. Nebude. No. O tom ještě neví, protože nemá představu, jakému napaří na tu zahradu daň z nemovitosti. Ano.
Je to tak, a to není žádná utopie. V Americe už jsou přece případy dokumentované, kdy farmáři prostě prodali, jo, nějakým sousedům jídlo, ty své výpěstky, a zavřeli je za to, protože v některých státech USA je tohle bráno jako potravinový terorismus narušující státní potravinovou bezpečnost. Aha, tak to ani nevím. Tak to je zajímavá, to tam, to je zajímavá věc teda. Tam skutečně v nějakých případech už nastalo, já to teďka vám to takhle z fleku jako nedokumentuju, to už nějaká, to jsem o tom čet. A to je přesně to, co se chystá tady, jo. Tady přijde policajt, zase vám studnu nějakým jedovatým bordelem, dá na to plombu, zámek, a nazdar. A to mě lidi furt nechtějí věřit a čumí na to jak blbci, ale já mám tu zahradu, já mám studnu, já mám sklep a v tom mám brambory, kam nemáš nic. Oni to nedovolí. To bude jako za protektorátu. V roce 1933 tuším, vlastně zešel zákaz vlastnictví zlata z USA. Jo? Ano. Takže chudáci to dneska jako kupují to zlato investiční a stříbro a takový, říkám, nač to budete mít? Dá se to jíst? Uvaříte na tom něco, nebo jako, no to potom, když jako bude ta měna, nebo ty peníze, nebo když bude, jo, tak budeme něco říkat, co budete mít, jako za zlato vám nikdo nevymění nic, podívejte se do těch měst bombardovaných Jugoslávii, z toho jsou taky dokumenty, nebo za jiných válek, drahé kovy měli za první týden cenu nula, nikoho nezajímali, protože cenu měli léčiva, hygienické potřeby, což by člověk neodhadl, protože když dostanete v takové situaci bez infrastruktury, jenom blbou uplavici, tak jste mrtvý. Jo, nebo tyfus, nebo nedej bože. Takže vlastně alkohol jako desinfekce, případně jako psychologické léčivo, mělo větší cenu než peníze. No, jo, v těchto situacích to tak prostě bylo. Nebo jídlo, voda a takové věci. Jo. Zlato vám nikdo nic nedá, prostě to by s ním dělal. Takový problém. Navíc oni to neopomenou, bude zakázáno používat bitcoin a drahé kovy pro soukromé obyvatelstvo. A zase to není konspirace, to už tady prostě několikrát v dějinách lidstva bylo. No jasně. Čili ty lidi jsou dneska tak blbí, že nedokážou, ani když jim to vysvětlíte, pochopit. To je ten problém, to je ten základ. My jsme, naše blbost, nevzdělanost, pohodlí a touha po nezodpovědnosti je kořen toho problému a už přestanu otravovat. Ne, tak neotravujete, my jsme rádi, když nám zavoláte. Vy do toho vždycky vnesete takovou tu kritiku a jako tohleto se oživí ty pořady, takže... Ale já to ani nekritizuju, to je jenom konstatování faktů. No jasně. To je bohužel na tom to nejhorší, kdybych já byl pesimista a nějak to chtěl jako zhazovat. Ale to je prostě fakt, to vidíte kolem sebe na každém kroku. To je to, co mě skutečně děsí. Fiala ani Němec, ani Šváb mě neděsí. Mě děsí to, že ty lidi to přijímají naprosto bezmyšlenkovitě, bez nejmenšího odporu a nic si nenalhávajme. Je to 90% obyvatelstva, kterým je všechno jedno. Který se vezou. Dostanou minimální příjem, kterým stačí na pivo a na sledování fotbalu, tak jim bude úplně jedno, jaký je režim a že je nesvoboda, nebo že mají na noze nějaký hlídací náramek. To bude fuk. Je to bohužel tak, no. To je to, co mě děsí, ne ty politici a tyhle, jako to jsou loutky, to jsou maňásky těch lidí v pozadí, o kterých jména nevíme, jo, které nám nikdy neukážou. Tím mě neděsí, prostě koho budou děsit maňásty, jo, to je blbost. Yes. A mě děsí to publikum, který si je prostě stále znovu vyžaduje. Tomu publiku už se doslova vpět huby a ono ještě tleská jako nadšením, že je nová hra. Jo. To je to, co mě děsí. A teď už toho pak nechám. Jako. Dobře. Ale určitě tak nám vlastně... zase příště zavolejte. No, tak když zrovna nějak budu toho, tak třeba jo. No určitě. Mě napadne něco, co má smysl aspoň říct. Jasně. Tak jo. Hlavně mějte se krásně, všichni posluchači a posluchačky, ať se vám daří. A bude prej globální oteplení o víkendu konečně, říkám. Jo, no už aby to tady bylo, já už tu zimu nedávám, jasně. Tak jo. Pěkný víkend. Taky, mějte se hezky, naslyšenou. Tak, co na to říkáš, Jirko? No tak samozřejmě tam... Když si to jakoby vezmeš kolem a kolem, tak je to pravda. Jo? Jakoby problém samozřejmě bychom měli hledat u nás. Jo? To už jako, to je to stejné, jakože nevidím ve vlastním oku třísku, ale vidím trám v oku souseda. Jo? Musíme se dívat nejdřív na sebe a na svoje řady a pak podle toho hold můžeme nějakým způsobem něco ovlivňovat.
Jo? A vzhledem k tomu, že bohužel jakoby není prostor na ovlivnění ostatních, protože ty jsou teď momentálně zakempený někde na mobilech, na seriálech, na Netflixech, na já nevím čím všim, tak jo, vidíme, bohužel tohle je jakoby výsledek, jo. Nechci být teda pesimistický, ale tak uvidíme. To je ten konzum, no. To je přesně ten konzum. Ono je jedno, jestli člověk přeci konzumuje jako věci, že si je kupuje, nebo sedí před televizí a Netflixama, nebo na hrách, nebo před mobilem. Je to konzumace. No tak on si vezme tolik, aby přežil, že jo, což nějaký tyhle ty náhražky a tady ty věci jako dokážou taky člověka nasytit. Jo, vys ty různý červy a různý tyhle ty pseudomouky bez pšenice a obilí a jo, vůbec. No. Jasně. Tak, máme tady, teďkon vezmu SMSky, protože jsme se k ním nedostali a máme je tady. Tak zdravím, pánové, když jde o ty vyúčtování, minulý rok jsem koupil dům na hypotéku. Elektrické hodiny se mě podařilo přepsat na začátku listopadu. Od 4.11.2022 do 10.5.2022 platil 7 000 zálohy a teď jsem dostal vyúčtování s nedoplatkem 19 200 korun. Hned jsem to konzultoval s energetickým úřadem a vše je správně. Innogy mě zvedlo zálohy na 7 740 korun za měsíc. Paráda, ne? Takže ono to vyúčtování, já myslím, že teďkon to teprve začne a že to bude zajímavý s tím vyúčtováním. Jirko, ty už jsi dostal vyúčtování? Ještě ne. Ještě jo, ne. Ale chápu, že jako u spousty lidí je to prostě tragédie, který neměli ten fix jako nastavený dřív. Že jo, nebo neočekávali, anebo doběhla smlouva a tak dále. Jo. Těch okolností je prostě spoustu, kdy ty lidi na to doplatili. A jak vidíme, tak stát prostě nějakým způsobem vůbec se nestará. Jo. To, že dal příspěvek na každého majitele elektroměru a takovýhle věci, to vůbec nic samozřejmě neřeší. Jako nevyřeší to 3 000, prostě nevyřeší platbu 50 000 za elektřinu. Jo. Na tom se shodneme. To prostě nic neřeší. Jo. Dělá to akorát větší díru do rozpočtu. Jo. A pak stejně ty peníze, i když je tím lidem dají pomocí tady těch různých dávek, tak stejně je vytahají, jo, z vyšších daní, z vyšších odvodů a tak dále a tak dále. Je to tak. Tak, další SMSka. Zdravím Zdeňka, Jiřího i posluchače. Děkuji za skvělý rozhovor, s kterým do puntíku souhlasím. Jedinou záchranu vidím v generální stávce, a to až do odstoupení Fialové bandy vlasti zrádců. Promiňte mi ten vulgarismus, ale čím déle se s hovnem mažem, tím více smrdí. Vydržme a spojme se. Mějte se, Jiří Langmajer. Generální stávka by byla skvělá věc, super. Já myslím, že to je hodně silný nástroj. Otázkou je, kolik těch firem do nich půjde, když ty firmy v podstatě většinově taktéž podporují ty Green Dealy a tyhle ty věci. Takže uvidíme, no, třeba se jim rozsvítí v hlavě, jak se říká. Tak, Jirko, jestli ty k tomu něco chceš? Tak já ještě taky jako čekám, jestli se rozsvítí ty odbory, jo. Aha, to uvidíme, jo, protože, že jo, třeba ten problém na poště, jo, mezi tím byly nějaký demonstrace, jo. A já jsem si nevšiml nikde pošťáků, že by demonstrovali, jo, takže to, buď to mají teda lepší placený místo někde už, jako vytvořený, takže v podstatě jim to je jedno, že dostali padáka, že tím líp, jo, anebo jim je to prostě jedno. Jo. No, máme tady další zprávičku, poslední. Pane Chytra, teď jste to říkal dobře, já jsem taky starší a když říkám, co se děje, tak to lidi nechtějí slyšet. Paní Marie z Plzně. No, ono je to tak, že skutečně drtivá většina lidí, se kterou já se chci jenom normálně bavit, jako normálně jim říct ten argument, co se děje, proč se tak děje, nebo k určitýmu danému tématu, jakmile se to neschoduje se jejich pozitivním vnímáním současnosti,
Tak okamžitá blokace, blokáda, na jakákoliv diskuze nemožná a v podstatě mě to nezajímá, je mi to jedno, já o tom nechci nic vědět. Takže tenhle ten přístup v podstatě dovolil v Německu ve 30. letech dostat se k Hitlerovi k moci, protože drtivý většině Němců samozřejmě se po té hospodářské krizi dařilo velice špatně, Německo na tom bylo špatně, no a pak přišel někdo, zachránce v uvozovkách, teď to myslím ironicky, který jim slíbil, že je z toho vytáhne, že se budou mít dobře, oni za ním šli, ale je už argumenty, co to všechno může obnášet, nebo co to všecko znamená a podobně. Jim to bylo jedno. A jim to bylo dokonce jedno. Si představte, že existuje statistika, kde ještě přes 50% Němců v roce 1949 věřilo tomu, že se národní socialismus vrátí zpátky a že NSDAP opět převezme moc v zemi. Přes 50% Němců tomu ještě po válce věřilo. Takže tohle to není problém jenom lidí v České republice, tohle je prostě, já si myslím, že to je globální, že prostě drtivá většina lidí se skutečně jenom veze na tom, co je a snaží se z toho vyškrábat pro sebe to nejlepší a zbytek je nezajímá. A pak je tady nějaký 20% lidí, kteří se prostě o to dění zajímají a snaží se buď na té nebo na oné straně s tím něco dělat. No. Nevím, Jirko. Možná máme ještě 2 minuty do konce, tak jestli k tomu chceš něco, než se s posluchači rozloučím. Lidi jsou prostě chodící zeď nářků. Jo, to ano. Prostě takhle teď momentálně je. Jo, koho potkám, koho vidím, s kým se bavím, tak prostě jakože naříká. Jo, prostě. A nic víc nechtějí slyšet, chtějí jenom naříkat. Nechtějí jakoby způsoby řešení nebo ano. Nějaký demonstrace, revoluce, já nevím co, to nikdo nechce. Lidi prostě se chtějí potkávat a naříkat, jo, chodící z dinářků. Takže Herblá. Asi takhle, jo. Samozřejmě jako ten jsi zmínil teda národní socialismus, tak on jako politická myšlenka nebo ideologie tak jako není úplně od věci, jo. Není to věc špatná, samozřejmě špatní jsou lidé, jo. A to si můžeme předvést v podstatě to samý i na Fialovi, jo. Fiala prostě přijde, řekne tak, já vás vyvedu tady z té chudoby, nikdo nebudete nic platit, všechno bude OK, nejdřív teda si navýšíme nějaký ty daně, trošku vás pumpnem na daních, ale nebojte, to se vám všechno 1000x vrátí. Jo, tak v podstatě něco mezi Ježíšem a Hitlerem, tak je Fiala. Uh-huh. Jo, prostě slibuje něco na onom světě, co třeba nemusí být, jo, ale zároveň dokáže ovládnout opravdu ty masy těch tupců, který jakoby vede jako krysař ze skály. Jo, trošku teď jsem to eufeministicky všechno spojil, jo, já myslím, že kdo mi bude rozumět, tak ví, jako o čem mluvím, nebo proč to takhle jakoby říkám, jo, protože si myslím, že tak já takhle to ve skutečnosti musím zastavit, je. Protože máme posledních 6 vteřin, takže vážení a milí posluchači, já se s váma loučím. Dobrou noc, Jirko.